Čaute lidi, já vás vítám znovu u nového videa. Tentokrát jsem si pro vás připravil spoustu nových věcí, strojů, ale hlavně bychom se mohli přesunout do case 230 a vlastně lištou, která vlastně patří za ní, a je to vlastně nějaká case lišta, když tak mám vlastně case pásovýho. A jedeme na pole 14, teda 15, tak 15 pole, a tam si jedeme sklidit pšenici. Jo. A já se vám ozvu, až budu tam, protože to bude trošku dlouhá cesta. Takže už se blížím vlastně tam, kam jedem. A vlastně jak jsem říkal, takže začneme vlastně první dělat, vlastně rozprašovat slámu. Protože slámu moc teď dělat nechci kvůli tomu, že by se mi moc nehodí a nepotřebuju ji. Takže tak no. A jak to vlastně sklidíme, tak asi budu asi kultivovat. A nechám na poli 12, na poli 12 vlastně nechám asi zaměstnance. Dám zaměstnance, a mi vlastně nebo zase mi pole 12 a tam necháme asi zasyt řepku. Jinak tenhle díl, nebo spíš tenhle farming natáčím vlastně v úterý, to je vlastně 12.9. A přemýšlím, že asi videa budou vycházet každé úterý. Přemýšlím o tom. Takže uvidím ještě, no. Možná teď vydám dneska tohle video. Jo, dneska vydám video, tohle, co teď točím, a zítra si ho budu přetáčet. Jsem to chtěl říct, jo. Jinak vlastně, jo. Když už jsem vám říkal. A v příštím díle vlastně, dokud to dobře půjde, tak vlastně bych chtěl sklízet řepku, kterou vlastně nasázím na to ty všechny pole. Eventuálně. A jak jsem říkal, tak vlastně jdeme sklízet pšenici. A vlastně v dalším díle budeme vlastně sklízet tu řepku, jak jsem říkal. A to uvidíme, jak vlastně jak to vlastně bude růst. Počkejte chvilku, já jen
Já vás za chvíli ozvu, jo? Takže čus. Takže už jsem tady, omlouvám se, volala mi kámoška. Takže tak. Se omlouvám. Jinak jak můžete vidět, tak mám 96% kombajnu. To se mi taky zrovna moc nelíbí. Takže to budu muset jít vysypat. To bude hustý. Jinak tady už se mi to kultivuju. Tady můžete vidět zaměstnance. Jednoho. A tady na tom poli 12 mám vlastně zaměstnance, který mi vlastně to sází tu řepku. Jo. Vysází vlastně řepku, kterou vlastně budeme v dalším díle vlastně sklízet. Jsem chtěl říct sázet, ale to je blbost. Budeme sklízet. A možná uděláme ještě nějakou misi, uděláme, co je na to. Jo, to zní dobře. Takže bych to viděl, že teď dosklízíme tohle pole, necháme vlastně ty traktory, ať nám to pěkně kultivujou a sázijou. Kombajn uklidím, někam hodím a jinak mám tady vlastně, kdyby udělal danou vlečku, nějaký QB8, Professional Line, jinak to táhnu casem 1455, 5 XL, no. A jde vysypat kombajn. Jinak do toho vlastně, do té vlečky, nebo no, do té vlečky se vleze 8000 litrů. Takže taky není žádná sláva. Bohužel. Jinak přemýšlím, že si pak koupím vlastně kdyby vlečku Jaskin. Bych si stáhl, nebo ne stáhl, ale bych si ji koupil. Zejména bych si vlastně koupil tady tuhle vlečku. Má vlastně objem 31 000 litrů a vlastně stojí 35 000 euro. To vlastně není taky moc. Takže přemýšlím, že v druhém díle bychom si koupili nejspíš tady tohle. Tady tu vlečku Jaskin. Ale to ještě uvidíme. Co pak je? Co pak se děje? To furt sype. To je divný. Tak. Odběríme ještě 4000, no tak to rozklízíme. Tak. A pak to vlastně celkově všechno odvezem. A možná bych to tak viděl, že bychom z toho mohli udělat nějakou sérii. Nebo prostě nějakých více dílů. Bych to tak jako viděl. Pak kdyby to šlo, tak bych vlastně chtěl natáčet nějaký challenge s kámošama. A s kámoškama.